Krásné dobré odpoledne, vítejte v Muzeu Vysočiny Jihlava na další přednášce z cyklu přednášek, které jsou o astronomii a tématech, které s tím souvisí, dnes tedy o kosmonautice. Tu dnešní přednášku spolupořádá Ihlavská astronomická společnost, Muzeum Vysočiny Jihlava a také pobočka Vysočina České astronomické společnosti. Ta současná doba je taková poměrně hodně komplikovaná. Ten současný konflikt rusko-ukrajinský vlastně přerůstá do prakticky všech oblastí našich životů. A ve skutečnosti vlastně ještě kousíček dál vlastně už opouští planetu Zemi. A o tom, nebo nejenom o tom, nám dnes přijel vyprávět náš kamarád, kolega muzejník, ale také přední odborník na kultury, jeden z předních odborníků na kosmonautiku, Tomáš Přibel z Technického muzea v Brně. Tomáš, vítej opět po nějaké době v hlavě a dnes tedy vzestup a pát kosmické spolupráce. Takže děkuju, krásný, dobrý večer všem. Ona ta dnešní přednáška nebude pouze o té současné situaci, ale já vás pozvu i na malou historickou exkurzi, protože ono je to strašně zajímavé a důležité vědět, podívat se na to, jak se spolupráce vlastně vyvíjela, co jí tvořilo, co jí formovalo. To nebylo jenom tak, že by někdo někoho vzal za ruku a postavili jsme společně Mezinárodní kosmickou stanici, že? Eh, Pomiňme teď ty pokusy v 60. letech, kdy byla ta různá politická prohlášení, jak se traduje, že Kennedy vyzval Chruščova, polete s námi na měsíc a Chruščov říkal, a proč ne, nebo naopak, to je jedno. Prostě takové ty zdvořilostní fráze. To nešlo, to byla doba té nejhlubší studené války, kdy se jednotlivé velmoci nepouštěly ke kosmické technice, pochopitelně, a kdy chtěli ta prvenství jen a jen pro sebe. Takže představa, že by na měsíci společně přistála sovětsko-americká posádka, asi nebyla reálná. Nicméně v červenci roku 1969 stanula noha prvního člověka na měsíci a v kosmických závodech bylo dobojováno, bylo rozhodnuto. Samozřejmě, tenkrát byla ta euforie obrovská a mluvilo se o tom, dnes, měsíc a zítra Mars, na měsíci postavíme hotely, nad měsícem orbitální základny a já nevím, co všechno ještě víme, že ta historie byla jiná, ale důležité bylo, že ty kosmické závody byly dobojovány. Ten Mars byl opravdu hodně daleko a i sovětský svaz byl pokusem o let na měsíc vyčerpaný, že začal hledat jiné cesty. Jiné cesty, kde by se realizoval právě v programu Stanic. A to nechci teďka řešit, chci řešit něco jiného byly rozdané karty a tím pádem už si rivalové nemuseli, opravdu doslova do písmene, nemuseli jít po krku, ale naopak si mohli alespoň symbolicky na té oběžné dráze podat ruku. V říjnu roku 1970, což bylo necelého půl druhého roku po legendárním Apollo 11, administrátor NASA, čili muž číslo jedna v NASA, Thomas O'Pain, napsal dopis předsedovi Sovětské akademie věd, protože v Sovětském svazu žádná kosmická agentura nebyla, nikdo neznal vlastně oficiálně strukturu sovětské kosmonautiky, tak nevěděli, komu napsat, že? Tak napsal předsedovi akademie věd Mstislavu Keldyšovi dopis a v něm ho vyzval k realizaci nějaké společné mise. Nikdo neměl představu, co by šlo společně udělat. Parkel, když samozřejmě, protože Akademie věd se na sovětském kosmickém programu velmi intenzivně podílela, ta struktura byla zamotaná, ale to dneska řešit nebudeme, ten dopis předal a začalo se řešit, jak by ta spolupráce mohla vypadat, kde se můžeme potkat, aby to vypadalo hezky. Aby jsme tomu druhému moc neukázali karty svoje, a aby jsme získali nějaké body a třeba se i něco naučili, že přece jen ten vesmír může být nějakým katalyzátorem pokroku. První myšlenka. Američané už někdy od roku 66 vyvíjeli orbitální stanici Skylab. Sky Laboratory, Nebeská laboratoř. Stanici, která měla jednu obrovskou výhodu. Vlastně dvě výhody. Dva stykovací uzly. Tehdy, v tom roce 70, ještě nikdo netušil, pomalu ani sami Sověti, že vyvíjí kosmickou stanici, že tady vznikne nějaká série stanic Salut. Takže s tím si nepracovalo, ale první myšlenka byla, že by na americký Skylab mohl zavítat ruský Sojus. Kosmická loď Sojus, stanice Skylab, a tamhle v pravém horním rohu se smutně krčí jedna kosmická loď Apollo. To není symbolické, to je prostě o tom, že Skylab měl dva stykovací uzly a teoreticky tam mohly přiletět dvě kosmické lodě. To bylo úžasné místo setkání sovětských a amerických kosmonautů. Samozřejmě, napadne nás tisíc různých problémů. Američané používali atmosféru o tlaku zhruba jedné třetiny oproti tlaku pozemskému, čistou kyslíkovou. Sověti naopak používali atmosféru rovnající se prakticky tlaku pozemskému a složenou vlastně kyslíko-dusíkovou atmosféru, že? Takže by tady byl obrovský problém. Nešlo by to jednoduše udělat, že se otevřou dvířka z obou kosmických lodí, protože jednak by měli problém sami kosmonauti, jednak by měla problém i ta technika. Bylo by potřeba tam udělat nějaký systém přechodové komory, ono to zase nemuselo být tak těžké. Protože Tahle ta část stanice Skylab vlastně jako přechodová komora pro výstupy astronautů do otevřeného prostoru sloužila. Takže teoreticky ji stačilo upravit a obě kosmické lodě mohly bezpečně přivést kosmonauty na palubu stanice Skylab. V roce 1972, v roce 71 Sověti vypustili ten svůj první salut, Salyut, Salut 1, respektive dodatečně získala stanice označení Salut 1, na, které, na kterou zamířili dvě tři člené posádky, první nevstoupila na jeho palubu, druhá posádka Sojuzu 11 bohužel při přistání zahynula. No a v Americe, podotýkám v Americe, na půdě firmy McDonald Douglas se zrodil strašně zajímavý a divoký nápad. Nápad na Mezinárodní kosmickou laboratoř, International Space Laboratory. V roce 1972, přesně před 50 lety, Znovu podotýkám, tenhle nápad se zrodil ve Spojených státech bez konzultace se sovětskou stranou. Proč to říkám? Protože američané museli pracovat, nebo američní inženýři pracovali s otevřenými zdroji. Nevěděli všechny technické detaily, netušili, co se v Sovětském svazu vaří, co se chystá, jakou ta technika má kapacitu, ale z toho, co se vědělo, co spočítali, tak vytvořili strašně zajímavý projekt. Stanice Skylab byly totiž vyrobené dvě. Dva exempláře, dva kusy. První Skylab byl vypuštěný v květnu roku 1973, druhý čekal na příležitost. Přemýšlelo se, co s tím druhým uděláme. Vypustíme ho třeba za dva, za tři roky taky jako vyloženě kapacitnější laboratoř, nebo se na něho vykašleme a půjdeme rovnou do programu raketoplánů. Eh, tehdy vznikl nápad právě tady na tuhletu mezinárodní kosmickou laboratoř, a ten nápad byl takový, že druhý Skylab by byl mírně modifikovaný. Místo dvou stykovacích uzlů by dostali ještě další dva boční. Takže by mohl přijmout další lodě. A teď se plánoval následující šílenost. Nejprve se na oběžnou dráhu vydá skylab. Stejně jako v případě toho prvního. Následně k němu zabíří kosmická loď Apollo, ale připojí se na jeden z bočních uzlů. Čili nepřiletí zepředu jako klasické Apollo, ale přiletí z boku. Následně Sověti na nízkou oběžnou dráhu vypustí svoji stanici Saljut. Ke Saljutu se vydá ruská nebo sovětská kosmická loď Sojus a se Saljutem se spojí. Vzniknou tak dvě obydlené kosmické stanice sovětský Salyut a americký Skylab. Teď pozor, sovětský Salyut by přiletěl, protože zase z otevřených zdrojů sledovali, jaké manévry Salyut prováděl v roce 1971, jaké manévry dokáže provádět kosmická loď Sojus, tak se vědělo, co asi tak dokážou sověti zvládnout, co dokážou provést. Takže ten Salyut by přiletěl ke stanici Skylab, v nějaké vzdálenosti několika set metrů od Skylabu by se Sojus odpojil a připojil na Skylab. Na Salyutu by zůstal jeden kosmonaut sovětský jako posádka. Tohle byla americká fikce. Oni nevěděli, jaké možnosti ta stanice má, jestli je možné ji ovládat. Počítali s tím, že tam bude potřeba sovětský pilot. A ten pilot měl stanici Salyut přivést na setkání se stanicí Skylab. Z vzdálenosti nějakých 200 metrů. A vznikl by tak unikátní orbitální komplex Salyut Skylab plus dopravní lodě Soyuz Apollo. A pak se řešily takové drobnosti, jako jestli tam bude jedna jediná výprava, ta první, a bude zároveň i poslední, a nebo třeba jestli by tam nemohli přiletět dvě, tři Apollo, nebo dva, tři Sojuzy do budoucna. Byla to velmi neformální studie. Tady vidíme ještě jednou grafické zpracování té podoby stanice Skylab 2 se stanicí Salut, Soyuz a Apollo na druhé straně. Ale byl to první krůček, první náznak toho, jsme ochotní spolupracovat. A jsme ochotní uvažovat trošku ve větších relacích, nejenom prostě uh, vyměníme si nějaký přístroj, vy nám pošlete nějaký přístroj, my ho namontujeme a někam ho vystřelíme a budeme se mít rádi. Začaly se řešit praktické problémy. Nakonec to dopadlo tak, že druhý, Salyut, uh, pardon, druhý Skylab zůstal navždy na Zemi. Dnes se mu můžou obdivovat návštěvníci Národního muzea letectví a kosmonautiky ve Washingtonu DC. Nakonec ze všech těch různých možností a variant vykrystalizoval program Sojus Apollo. Samozřejmě z vědeckého hlediska zbytečný. Ty pokusy, které se tam realizovaly v rámci společného letu, šly realizovat samostatně na Apollo, samostatně na Sojuzu nebo na, jiné, na nějaké stanici. Ale ten význam, ten společenský význam si myslím, že jsme do dneška nedocenili víte, co to bylo tenkrát vyřešit všechny problémy, nejenom politické. Teď zapomeňme na politiku na chvíli. Uvědomme si, že ty lodě mají, už jsem říkal, různou atmosféru, ale to není všechno. Sověti počítají v centimetrech, američané v palcích. Americký šroubek s ruskou matičkou jsou nekompatibilní. Tady bylo potřeba vyřešit stovky drobností předtím, než ty lodě bylo možné spojit telemetrie, že? azbuka, latinka, všechno možný. Prostě tenhle ten let si myslím, že do zůstal nedoceněný a byl to skutečně ukázka čisté mezinárodní spolupráce tehdy bez jakýchkoliv postranních úmyslů. Uvažovalo se o tom, že by byl v roce 77 zopakován. Američané techniku měli. Sice už výrobní linky programu Apollo a Saturn se zastavili, ale několik raket Saturn na B na skladě bylo, stejně tak několik lodí Apollo. Tuším, že tři lodě Apollo zůstaly nepoužité. Použitelné, ale nepoužité. Nicméně, američané to zařízli tím, že by šlo vlastně jenom o zopakování toho prvního letu. Jaký by tam byl význam? Nic nového by to nepřineslo. Navíc by museli ještě další dva roky udržovat startovací rampy, veškerý pozemní personál, veškeré know-how a to by nebylo vůbec, ale vůbec levné. Takže Soyuz Apollo 2 nenastal. Ale. 6. května roku 1977 podepsali Spojené státy a Sovětský svaz memorandum o společném letu raketoplánu na stanici Salut. V té době už letěla druhá generace stanic Salyut, už byla na oběžné dráze, už Sověti se netajili tím, že chystají stanici Salyut, která bude mít dva stykovací uzly, zadní a přední, a těmto stanicím tedy bylo možné připojit po vícero zařízení. V květnu roku 77 se opravdu domluvili, že by počátkem 80. let raketoplán mohl navštívit pod čarou opakovaně stanici Salyut a že by tam přivezl speciální desetitunový modul. Ten desetitunový modul by Výrazně rozšířil možnosti stanice Salut z vědeckého hlediska. Kdo zná trošku kosmotiku, tak ví, že Salut sám o sobě je 20-tunový. Co nějaký poloviční modul by pomohl? Strašně moc. Uvědomte si, že ta stanice Salut tam vlastně na vědu zbylo strašně málo místa a hmotnosti. To je vlastně kosmická stanice, to znamená, musí mít motory, komunikační systém, nádrže pohoných látek toaletu pro kosmonauty, že kuchyňku, skladiště, komunikační systém, akumulátory, prostě všechno, na co si jich vzpomenete, to je kosmická stanice. Kolik vám tam zůstane na přístroje? Uvádí se 500 až 1500 kilogramů. Ten desetitunový modul, který by tam raketoplány přivezly, to bylo vlastně taková na první pohled jenom plechovka, to by nebyl plnohodnotný modul, ten by raketoplán vždycky přivezl a odvezl sebou, ale v tom modulu mohlo být 4 až 5 tun vědeckého vybavení. Tím byste znásobili možnosti saliutu. Ne zhruba za s zdovolením jedna tuna vědy, ale pět tun vědy plus pět tun vědy, takže celkem šest. Teď to je něco úžasného. Posádka mnohem větší, že? V raketoplánu mohlo přiletět nebo létalo standardně sedm astronautů. Takže tím by se stanice Salyut opravdu v úvozovkách vyždímala na nejvyšší možnou míru z nějakých důvodů tenhle ten projekt nakonec nenašel, nedošel do cíle, abych tak řekl. Do dneška se ty názory různí, proč se tak stalo. Někdo tvrdí, že to bylo ochlazení v mezinárodních vztazích na konci 70. let sovětská invaze do Afghánistánu a další. Někdo tvrdí, že prezident Reagan, který nastoupil na trůn v úvozovkách v roce 81, tak tu říši zla sovětskou chtěl opravdu podusit ekonomicky, vojensky a nějaká spolupráce nebyla v jeho zájmu. Každopádně uplynulo několik let. Ronald Reagan byl zvolený do druhého funkčního období a v, v, v dubnu roku 1985 chystal výzvu pro sovětský svaz v jedné ze svých řečí a byla to ne nikoli zase nějaká fráze, představte si, že jednoho dne spolu poletíme na Mars, chystal konkrétní výzvu uh, vůči sovětskému svazu, kde chtěl pozvat sovětského kosmonauta na let raketoplánem. A mělo to být vlastně nový sojus a nový začátek. Počítalo se s tím, že recipročně by Sověti samozřejmě vzali třeba Američana na mír. Do vynesení tady téhle, nebo pronesení téhle řeči, téhleté vážně měněné výzvy zbývalo několik dní, když došlo k hloupému incidentu ve východním Berlíně, kdy uh, sovětští uh, spravodajci odhalili amerického agenta. To se stává v době studené války, to nebylo nic neobvyklého. Oni ho postřelili, to se taky stává, ale schválně, a to se nedělá, ho nechali na ulici vykrvácet. Neposkytli mu žádnou pomoc, a prostě tady ten incident vedl k dalšímu ochlazení v rámci studené války a k tomu, že některé pasáže z toho projevu byly vyškrtnuté. No jo, pak přišel rok 89-90, že obrovské změny ve východní Evropě, Sovětský svaz, ten obr na hliněných nohou se začíná drolit, časy se mění i v kosmonautice. A tak samozřejmě hledají se nové, nové, cesty a nové způsoby. 31. července roku 1991 podepisuje pokud si dobře vzpomínám, první a zároveň poslední sovětský prezident Michail Gorbačov s Georgem Bushem starším dohodu o výměném letu kosmonautů-astronautů. Rus má letět na raketoplánu, Americký astronaut má v Lodi Sojus navštívit stanici Mir. Nemají se potkat ve vesmíru, ale mají si prohodit vlastně místa, mají si prohodit místenky. Mohl by to být třeba nový začátek, že železná opora padla, jsou tady nové světové pořádky, musíme hledat způsoby, nebo chceme hledat způsoby, jak se potkat, jakým způsobem spolupracovat. Jenom zajímavost, v té době byl na stanici Mir eh, ruský kosmonaut Sergej Krykaliov, a byl to právě on, kdo o několik let později, tuším o dva roky později, se stal prvním ruským kosmonautem na palubě e, raketoplánu, který se s raketoplánem. <coughs> Tyhle plány, prosím, neměly nějakého velkého trvání. Jen o měsíc později došlo v Moskvě o, k pokusu o puč, o převrat. E, Michail Gorbačov e, už to dále neustál, sovětský svaz se definitivně rozpadl, byť byl ten pokus o puč neúspěšný, záleží na úhlu pohledu, že samozřejmě, ale prostě sovětský svaz se definitivně rozpadl. Nicméně rok se s rokem sešel, 17. června 92, o 11 měsíců později, nástupce Michaela Gorbačova, tentokrát už ruský, ne sovětský, ale ruský prezident, Boris Jelcin, s tím tež americkým, s Georgem Bushem starším, podepisují dohodu o už nejenom výměném pobytu, ale už o hlubší spolupráci, nebudu vykládat všechny ty bory, to nemá smysl rozebírat, ale už se tady počítá nejenom s návštěvou amerického astronauta na Miru, ale s pracovním pobytem. Američan má na stanici Mir pracovat nejméně tři měsíce. To je něco úžasného. Do té doby americký rekord v délce pobytu, v délce non-stop kosmického letu vznikl v roce 1974 o 18 let dříve, čili když si vezmete, že bude potřeba vyzvědčit, nominovat posádku před 20 lety a trval 84 dní, čili necelé 3 měsíce. Takže pro američany to měl být takový velký skok vpřed, no a jak si ukážem, za chvíli i rusové si hodně o těchto misích slibovali. Američané totiž od roku 84 na poput prezidenta Regana chystali vlastní kosmickou stanici. Bylo to logické. V 70. letech drtivou většinu kosmického rozpočtu požíral doslova a program raketoplánu, který se násobně zkomplikoval a dvojnásobně prodražil. Co se dalo zrušit, šlo stranou. Nějaká kosmická stanice nikoho nezajímala. Počátkem 80. let se raketoplány rozlétaly, takže se začalo uvažovat o kosmické stanici a Ronald Reagan v roce 84 skutečně vyhlásil, Bralo se, že kosmická stanice je vlastně prodlouženou rukou raketoplánu. Jenom taková zajímavost. Tenkrát se vůbec nepočítalo s něčím, co si dnes nedokážeme na Mezinárodní kosmické stanici představit. Tenkrát se nepočítalo s tím, že na americké kosmické stanici, ona později dostala jméno Freedom, svoboda, že na ní nebude záchranný člun. Nebude tam žádná loď, kterou by se kosmonauti v případě průšvihu mohli vrátit zpátky na Zemi. Dnes nám to přijde trošičku prapodivné. Podívejme se na to optikou té doby. Raketoplány původně v 70. letech měly léta 60 x ročně. Bylo to hodně, hodně velkorysé, velkorysé nadnesené, nadsazené číslo. Dobře, ale v těch 80. letech se počítalo s tím, že tak 24 startů za rok by mohly udělat. A z nich by podstatná část nadpoloviční směřovala na kosmickou stanici. A počítalo se s tím zároveň, že některé z těch raketoplánů tam zůstanou třeba připojené dlouhodobě, že ten raketoplán přiletí ke stanici, přicucne se a zůstane tam tři měsíce. Tím by vlastně mohl suplovat tu záchranou loď. No a vzhledem k tomu, že by tam vlastně každých několik týdnů přiletěl raketoplán, tak se počítalo s tím, že žádná záchranná šalupa potřeba není. Ve vzduchu vysí ten otazník dobře, co když tam vypukne požár, něco se stane, bude potřeba stanici evakuovat. I s tím se počítalo. Dva moduly z té kosmické stanice měly posloužit jako takzvaný safe heaven, bezpečný útulek, bezpečný úkryt. Dva moduly byly vybavené zásobami a nezávislou komunikační aparaturou a veškerými nezávislými systémy, aby se tam celá posádka mohla uchýlit na několik týdnů, tuším, že na 30 dní tam byl stanovený limit, a prostě počítalo se s tím, že když vám každé dva týdny startuje raketoplán, no tak 30 dní musí bohatě stačit na to, aby tam přiletěl záchranný raketoplán a ty astronauty vyzbíral z kosmické stanice. Leden 1986 skázá raketoplán Challenger a všichni se najednou uvědomí, že to není dobrý nápad. Že taky raketoplány nemusí létat nejenom tak často, ale taky můžou mít dva a půl roku výpadek, že? Ech, nějaký bezpečný úkryt na 30 dní by vám v tu chvíli moc nepomohl. No jo, co s tím? Program kosmické stanice se prodražuje. Je čím dál tím komplikovanější a najednou máte ještě do programu kosmické stanice zařadit vlastně novou kosmickou loď záchrané plavidlo. Ta záchraná loď je jednodušší. Nahoru může startovat bez posádky, takže máte tam mnohem jednodušší systémy, ale pořád je to plnohodnotná kosmická loď, ve které se musíte bezpečně vracet zpátky na Zemi. 7. července 1992 uzavírá NASA a Rusko vlastně první takovou nějakou smlouvu, tříletý kontrakt na studii na použití ruské lodi Soyuz jako záchranného plavidla u, mezi, u kosmické stanice, tehdy ještě nebyla mezinárodní. Řešily se, se různé scénáře, zase jenom velmi stručně. Ruská Sojus má limitované možnosti pobytu na oběžné dráze. Teď nevím z hlavy, jestli je to 230 dní od okamžiku, kdy začnete tady na Zemi tankovat. A v tu chvíli musí do 230 dní nejenom odstartovat, ale se vrátit zpátky na Zemi. Je to dáno charakterem pohoných látek, které vlastně rozežírají, které jsou agresivní v tom palivovém systému a rozežírají ten systém, takže není možné tu loď mít zaparkovanou třeba rok nebo dva u kosmické stanice. No ale tohle bylo předmětem studie. Nešli by ty pohonné látky nešli by použít třeba nějaké nové materiály, aby ten pohonný systém byl funkční dva roky. Řešilo se, že by Sojus tam byl připojený rok nebo dva a střídal se prostě v těch dvouletých intervalech, aby tam nemuseli točit k lodě Sojus jak na obrtlíku. Vezměte si, tenkrát se počítalo s posádkou osmičlenou plus minus kosmické stanice. Takže byste tam museli mít tři záchranné Sojuzy a každýho půl roku je vystřídat. No a protože sovětský svaz se rozpadl a Rusko mělo eminentní zájem spolupracovat a Amerika taky, a tady jenom na chteřinku odbočím, prosím, a bylo to logické, Američané se toho rozpadu Sovětského svazu strašně báli. Z jednoho prostého důvodu. Prosím vás, mezi lety 89 a 94, během pěti let, poklesl počet pracovníků v ruském letecko-kosmickém průmyslu na desetinu. Samozřejmě je nám asi všem jasné, že v době sovětské éry ten kosmický průmysl byl uměle živený moloch, že to byla výkladní skříň sovětského svazu, do které se cpaly často zbytečné finanční prostředky. No a když najednou začal mít sovětský svaz, potažmo pak Rusko, problémy ekonomické, že? tak kde se bude šetřit? No šetří se ve výkladní skříní v kosmonautice. A teď si vezměte, kolik špičkových inženýrů, techniků, vědců, které jste vychovali, dali jim vzdělání, Nabrali si zkušenosti. Tak najednou se ocitlo doslova a dopísmene na dlažbě. No a nejenom, že se ocitli na dlažbě, na světě byla spousta různých takových divokých států. Irák, Irán, Sýrie, Líbie, Severní Korea, Pakistan, které měly atomové ambice, které měly raketové ambice, že? A tady najednou, když plat sovětského inženýra byl 50 až 100 dolarů, prosím. Tak tady najednou jste, jak na Zlatém podnose, měli desítky tisíc špičkových techniků a inženýrů úplně zadarmo. To bylo obrovské pokušení, jak pro tyto země, aby je stahli k sobě, tak pochopitelně i pro ty mladé kluky a dámy, by těch nebylo tolik, uh, aby si přivydělali a přišli na normální peníze a aby vůbec dostávali každý měsíc mzdu. Takže se začalo řešit, že by bylo vhodné sovětský kosmický raketový i letecký průmysl nějakým způsobem podpořit. Bralo se to, že je to vlastně taková, jak se dnes moderně říká, win-win situace, výhodná pro všechny. Výhodná pro Ameriku, že sovětští inženýři zůstanou v Sovětském svazu, nebo ruští, pardon, zůstanou v Rusku, Amerika si měla za zlomek financí přijít k novým technologiím a novým možnostem, a Rusko mohlo si zachovat tvář a svůj kosmický program. To znělo krásně. Takže se začalo jednat v té době nejenom o možnosti mož použití lodí Soyuz ve společném programu, ale o zahání pokusů připravených pro stanici Freedom na míru nebo o zapojení lodí Progress do zásobování stanice Freedom a zase. Přátelé, to je na dlouhý vykládání. Tady, tady by člověk měl chuť odbočit, co se všechno tenkrát uvažovalo. Progresy měly startovat z misu Kedever na amerických raketách. Rusové by je vyráběli, posílali přes se nám američani by si je natankovali, naplnili, posadili na nějakou Deltu 2, vžum, a letělo by se na kosmickou stanici Freedom. Dokonce, to byl takový šílený nápad, se existuje, existoval projekt, že by ty progresy startovaly na palubách raketoplánu. Dvě zásobovací lodi zase byste narvali do nákladového prostoru raketoplánu, raketoplány by je vyvezli, raz, dva, tři, na oběžnou dráhu, tam by je vypustili a progresy by se připojili ke kosmické stanici. Za chvíli si řekneme, proč tahle ta nehorázná šílenost měla šanci na úspěch. Nehorázná šílenost v té době. Progres kosmická loď Progress i raketa Soyuz stály zhruba 12 milionů dolarů. Stát raketoplánu vyšel na zhruba miliardu. Takže ekonomicky to nedávalo smysl posadit dva Progressy na 50 krát dražší nosnou raketu. Za chvíli pochopíte, proč to dávalo smysl, ale z jiného důvodu. Leden 1993 do Bílého domu nastupuje nový prezident Bill Clinton, který za prvé Vyhrál volby a pak byl zvolený i po druhé s cílem dostat americké veřejné finance do latě. Takže za jeho vlády došlo k dramatickému snížení rozpočtu NASA. Reál, v reálných číslech, v absolutních číslech to bylo z 15 na 13 miliard dolarů. Žum dolů, žádný nahoru, žum dolů. A ještě ke všemu. Když do toho započítáme inflaci a další faktory, zdražování, tak vám víde, že rozpočet NASA byl Clinton dokázal oříznout o zhruba 30%. No a ještě použil NASA vlastně jako jakousi pokladničku pro přesměrovávání financí právě do Ruska. Na druhé straně nechci jenom kritizovat, nechci, aby to vyznělo ve špatný, ony ty veřejné finance byly asi potřeba trošku e, srovnat a bylo to potřeba, protože podívejte se, kosmická stanice vyhlášená v roce 84 jsme v roce 93. Devět let, devět let, za těch devět let do programu kosmické stanice vešlo 8 miliard dolarů a za těch 8 miliard dolarů se vyrobilo přesně 0 kg letového hardwareu. Stanice se za těch 9 let čtyřikrát předělala z gruntu od základu, začneme znovu. Takže všechno to zhltali. Jasně, ty přípravné práce jsou důležité. To zase nechci, nechci uh, zhazovat, že můžeme začít hned řezat železo a svařovat bez přípravných prací, ale je opravdu potřeba ty přípravné práce udělat čtyřikrát po sobě. Takže program kosmické stanice se stal takovým tím bílým slonem, nikdo ho nikdy neviděl, jo, jako takový, až tým bych řekl. No a byl Clinton právě jako jeden z prvních činů po svém nástupu do Bílého domu dal NASA doslova do písmene nůž na krk, a dal limit kosmické agentuře tři měsíce na to, aby ten program kosmické stanice šel do rozumných kolejí a nebo bude zrušen. Máte poslední pokus, buď tu stanici opravdu skroťte, položte na stůl reálný plán, ne nějaké vzdušné zámky kosmické, reálný plán, a nebo se vůbec nemáme o čem bavit po tom, co jste předvedli. Varianty A, B nebo C. Tady se díváte, to je taková perlička, varianta C, tam byla trošku do počtu. I takhle mohla vypadat kosmická stanice. Ona je to totiž uděláno tak, že se počítalo s tím, že by se raketoplán Columbia, nejstarší člen americké flotily, skanibalizoval, doslova do písmene, použila se jeho konstrukce, a vlastně při jednom startu raketoplánu, kdyby se tam oddělala tepelná ochrana, dlaždice, oddělali by se křídla a všechno možné, tak by vlastně se na oběžnou dráhu dostalo základní vybavení, základní trup té kosmické stanice. Již by Kolumbia zůstala na věky na oběžné dráze, vytvořila by při jednom startu tu stanici. No a ty moduly, co se tam plánovali, evropský modul, z druhé strany japonský, tady dole, když se podíváte, tak ono to špatně vidět, ale je tam buď ruský progres nebo soju ze spodu připojený, se kterým se počítalo právě buď z hlediska zásobování nebo jako se záchranným člunem. Takže tohle byl nápad do počtu, ale vítězem celého klání se stal, jak už to tak ve státní sféře, bývá nejlevnější návrh. Uh, on byl levný pouze opticky. K tomu se hnedka dostanu. Už jsem to slíbil jednou tak to slibuju po druhé. Kosmická stanice každopádně nebyla v kurzu. Rozhodně to, nebylo ten, ten, rozhodně to nebyl ten objekt, který známe dnes, na který jsou všichni pišní, hrdí a rádi se fotí s astronauty. V červnu roku 1993, přesně 23. června, za měsíc to bude 30 let. Typ na článek pro kosmonautics, pane Majer. <laughs> Já to tady musím slíbit teďka. Že? <laughs> Proběhlo v Kongresu Spojených států hlasování o programu kosmické stanice. 216 hlasů pro, 215 proti, přátelé. 216, 215. Jedna jediná ručka, která by se zvedla nebo naopak nezvedla a nikdy by jsme neměli mezinárodní kosmickou stanici a kdo ví, jakou cestou by se kosmonautika světová vydávala. Jeden jediný hlas, o jeden jediný hlas prošla. A abyste si udělali představu, jakou měla podporu, tak kongresmen Tim Rumer prohlásil, nevadí, zrušíme ji za rok. Jo, to si vemte, jak se muselo strašně dobře těm lidem, co na tom projektu pracovali, dělat tady s tímhletím, s touhle kůdlou na krku. Nejlevnější varianta a jak už jsem říkal, Bill Clinton uh, tvrdě prosazoval, nebo se tvrdě snažil, aby skrze NASA proutili peníze do Ruska. Moc dobře věděl proč. Nejsem historik, jestli to pomohlo, ale tak uh, asi to nebyla úplně špatná myšlenka. Asi se nějaký povedl realizovat. Mimochodem, v 90. letech Rusko dokázalo, dokázalo ročně na komerční kosmonautice vydělávat kolem miliardy dolarů. Tehdy to byly úplně jiné peníze. Vemte si, miliard dolarů prodejem raketových motorů, prodejem technologií, družicové snímky, neexistovaly soukromé firmy prodejem družicových snímků, komerční kosmonautikou, komerčními mikrogravitačními experimenty a já nevím čím vším ještě. Opravdu jenom komerční, nebavíme se o nějaké spolupráci, tak dokázali miliardu dolarů získat. Abyste si, ono, když se háže vždycky nějaký číslo miliardu dolarů, asi nikdo z nás nikdy neviděl, že pohromadě, tak abyste si dokázali to zasadit do kontextu, tak tehdejší rozpočet ruské pilotované kosmonautiky, to znamená provoz stanice Mir na rok, byl necelých 200 milionů dolarů. To znamená, že ta komerční kosmonautika jasně nebylo to jenom o stanici Mir, byly to i prodeje raket Proton, prodeje raket Zenit, projekt Sea Launch, raketové motory do Spojených států, do, do dalších zemí, různé druhy raketových motorů, už jsem říkal ty družicové snímky, jejich zpracování, když to nikdo neuměl, to dělali Sověti nebo Rusové jenom. Ale vezměte si, že tenkrát ta kosmonautika měla takhle neskutečně našlápnuto. A místo toho máte jachty po přístavech, v přístavech na celém světě, tak osmonautika dopadla úplně stejně jako slavná rudá armáda. V září roku 1993 dochází oficiálně ke spojení dvou programů. Programu Freedom a programu Mir 1.5. Víte, ona stanice Mir 2, která měla přijít po tom prvním miru, měla vypadat podle původních plánů úplně jinak. Ona měla být tvořena stotunovými moduly, Mělo tam, měla se jmenovat, zase ty názvy byly různé, Kosmograd, kosmické město, no a mělo tam pracovat podle různých zase zdrojů 12 až 20 kosmonautů, trvalá posádka. Ono, když máte 100 tunové moduly, máte jich tam pět třeba, obsluhovat to mají raketoplány, Mir 1,5, který měl přijít na jeho místo, bylo jasné, že raketa energie, která prostě byla předražená a ruské hospodářství neutáhne, tak Mir 1,5 vlastně měl využít záložní modul, který byl vyrobený pro tu původní stanici Mir. No a ty projekty, americký Freedom a Mir 1,5, se v září roku 1993 setkaly. No a to už je zase samostatná kapitola, jak se tvořili, jak se dávali dohromady. Já jsem vám slíbil něco málo účetnictví, něco málo čísel, jak se šetřilo na oko, doslova a dopísmene. Byla vybrána nejlevnější varianta kosmické stanice s tím, že jste mohli předstoupit před Kongres Spojených států a hrdě říct, ušetřili jsme 4 miliardy dolarů. I tím, že jste zapojili Rusy tím, že jste zapojili ruské komponenty do uh, programu kosmické stanice. To zní dobře, že ušetříme 4 miliardy. To nejsou malé peníze. Ale když jste řekne A, tak by se mělo říct i B. A to B znamenalo, uh, že bylo to přesně v duchu toho starého, dobrého českého nechci slevu zadarmo. Bylo to za cenu toho, že kosmická stanice nemůže být na dráze se sklenem 28 stupně která je optimální pro starty z uh, misu Canaveral, z Kennedyho kosmického střediska na Floridě, ale kvůli spolupráci s Ruskem musí být na dráze se sklonem 51,6 stupně. Což je strašně prýma, že? Pro nás je to hrozně prýma, protože máli sklon 51,6 stupňů přelétá nad jí hlavou, nad Českou republikou a často ji můžeme pozorovat. Za jakou cenu? Když letí raketoplán nebo letávaly raketoplány na tuhle dráhu se sklonem 51,6 stupně, tak měly o několik tun menší nosnost. Několik procent, jo? Co to znamená? Raketoplán, budu zaokrouhlovat, měl po dosažení oběžné dráhy i s nákladem hmotnost 100 tun. Z toho ten orbiter, to na to připadalo nějakých. 70 tun, něco bylo palivo, systémy zajištění životních podmínek. To znamená, že na náklad zbývalo reálně 20 tun. Když z těch stovky odpočítáte několik procent, tak je nemůžete brát z křídele raketoplánu nebo ze systému zajištění tepelné ochrany, systému zajištění životního, životních podmínek pro astronauty. Musíte to odebrat z nákladu. Několik procent ze stovky už máte třeba 4-5 tun dolů. Takže výsledkem bylo, že na tu ruskou dráhu, která byla zažitelná z Baikonuru, bylo potřeba na místo tří startů raketoplánu vždycky letět čtyřikrát. Abyste dosáhli stejné nosnosti jako při letu na tu dráhu se sklonem 28,5 stupně. Ergo kladívko, každý čtvrtý start raketoplánu zbytečný. Rozkaz zněl jasně. Ušetřit na kosmické stanici. Ne za starty. NASA počítala s tím, že během 20 let zamíří k kosmické stanici 120 raketoplánů. Zní to hrůzostrašně? Ne. 120 20 je 6 startů za rok. V 90. letech byla ta kadence přibližně 8 startů za rok. To znamená, to odpovídalo, tři čtvrtiny startů měly směřovat k Mezinárodní kosmické stanici. Všechny ty vědecké moduly Space Lab se měly zrušit, mělo se letat na kosmickou stanici. Ty zbývající dvě mise byly vždycky unikátní, třeba servis Hablova teleskopu a podobně. 120 startů během 20 let. Kolik 101 jeden start? Zase nechci se tady pouštět do nějakých sáhodlouhých ekonomických rozborů. Program raketoplánu si celkově historicky vyžádal asi 200 miliard dolarů a letělo 135 raketoplánů. Nedá se to takhle jednoduše, ale říkám, jsou to jednoduchý kupecký počty, takže řekněme, že na jeden start, kdyby se to vzalo takhle, vychází 1,5 miliardy. Reálně je to trošku níž, protože tam jsou fixní náklady a tak dál. Zase vezměme to jednoduše, řekněme, že start stojí miliardu dolarů. To znamená, že těch 120 startů byla čtvrtina zbytečných, to je 30 startů, to je 30 miliard dolarů. Za cenu 30 miliard dolarů jsme ušetřili 4 miliardy. A to se vyplatí. No a tak se začala formovat a tvořit kosmická stanice, která dostala název Alfa zase nedá se všechno přepočítávat na peníze, ale když někdo argumentuje úsporou, tak, tak to není úplně nejkorektnější argument. Nebudeme se zabývat všemi možnými kotrmelci v podobě nebo úpravami, změnami modulů. Podíváme se na první modul. To je strašně důležité vědět tohleto. Protože, přesuňme se do dneška, často slýcháme o různém dělení Mezinárodní kosmické stanice. Různě se vyhrožuje a tak dále. Ještě nikdo mě neřekl, jak by se to dalo udělat. Tam nejde o to, že by se ty části rozpojili. To je prostě společný projekt. A nemyslím to nějak eufemicky, to je přece společný, to nemůžeš rozšípat. Ne, modul Zaria. první modul Mezinárodní kosmické stanice, který startoval v listopadu roku 1998, ten modul je sice ruský, má ruský název, byl vyrobený v Rusku, letěl ruskou raketou, ale celý ho zaplatila Amerika, je de facto americký a dodneska Amerika platí za jeho roční provoz, za jeho servis. A teď mě řekněte, kdo si ten modul odnese sebou? Můžeme tady donést sud piva, debatovat do rána, pak vypít druhý sud. Zaria, za nich si Chroničeva, konstrukční nacelář, která hodně dodávala, řekla o 245 milionů milion dolarů. E, Nasa to usmlouvala na 215, byla to dodávka na oběžnou dráhu. No a později ještě za nějaké více práce, tam se opravdu hledalo, kde by se tomu Rusku dalo ještě zaplatit, bylo přidáno 35 milionů milion dolarů. Jak už jsem říkal, hledalo se, kde by se tomu Rusku ty peníze daly počobnout. Zase je, na jedné straně je to pochopitelné, neberete to jenom ve zlým. E, Takže na modulu Zarya měla být, když teda ta Amerika zaplatila za tu čtvrt miliard, miliardu dolarů, tak tam měla být americká vlaječka. že? No to nejde, aby Rus namaloval americkou vlaječku a nechtěl za to ani kopějku. Takže za namalování té obrovské americké vlajičky si řeklo Rusko o 980 tisíc dolarů. Za namalování vlajička je více práce, jak jsou, že vždycky, když se něco staví, kde pak stát je nejlepší hospodář. Kde ta velká vlaječka na tom modulu? Tak dobře. Tady tak se ještě přiblížíme. Tady máme. Hrovný 980 tisíc dolarů, nerovný milion, takže těsně pod milion, přátelé. Jo, a takhle to v té době fungovalo. No ale když Rusko, teda druhý modul, to taky chtělo, aby jako američané nad tím převzali finanční patronát, modul Zvězda, tak s ním byly obrovské problémy, protože rusové toho financovali z vlastních zdrojů. Nebyli ho schopni dokončit, neustále odkládali dodávku řekněme, že nemluvili úplně vždy pravdu. Odklady z vezdy a zase ušetřili jsme mezinárodní spolupráci 4 miliardy dolarů. Denně odklad z vezdy znamenal prodražení projektu kosmické stanice o 5 až 7 milionů dolarů. To není jenom o tom, že nikam se neletí dobrý, tak si sedneme. Skladujete všechno ostatní. Musíte držet všechny týmy, to není o tom, tak my vás propustíme a za půl roku, nebo za rok, nebo za dva vás při, nabereme. To nejde. Prostě vy ty týmy musíte držet, ať se lítá, nebo nelítá. Ta zkušenost, to, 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 to nezbíráte ty lidi na inzerát v novinách. Denní odklad programu stanice 5 až 7 milionů dolarů. Měsíčně zhruba 120 milionů dolarů. Každý, každý měsíc odkladu. Původně ten modul měl startovat v dubnu 1998, nakonec letěl v červenci 2000. Nechci slevu za hrmo. Dokonce to došlo tak, že Rusové nebyli schopni, byli velmi nespolehliví tady v té oblasti, protože možná hráli na tu kartu, že čekali, že Američané nakonec přece jenom přijdou, otevřou šekovou knížku a vypíšou ji, tak Američané už to podruhé udělat nechtěli, protože už dávali peníze opravdu Stanice Mir, to je samostatný příběh, to, to je na dlouhé vyprávění. Uh, takže nakonec se Amerika rozhodla v roce 1997, že začne pracovat na prozatímním řídícím modulu. Což je zase zajímavý kontext. Proto vám tu historii říkám, přátelé, proto, abychom si uvědomili ten přesah do současnosti. Někde se začalo, pra, pra, začalo pracovat na prozatímním řídící modul, který by byl připojený ke kosmické stanici a suploval by ty ruské služby, to znamená některé komunikační služby a především zajištění orientace, zajištění manévru kosmické stanice. Tenhle ten modul se rozpracoval, NASA na jeho práce uvolnila 100 milionů dolarů a ten modul byl vyráběný, modul ICM, byl vyráběný z horního stupně rakety Titan. Protože mělo jít interim, prozatímní modul, tak asi si dovedeme představit, že to není na pořád, že to není na furt, ale je to prostě dočasné. Takže začalo se v září 2000 pro jistotu pracovat za půl miliardy dolarů na modulu APM, American Propulsion Module, což by vlastně byl kompletní modul opravdu plnohodnotný, už ne prozatímní, ale plnohodnotný modul, který by se připojil ke kosmické stanici a zajišťoval by její orientaci, její stabilizaci, všechny změny oběžné dráhy, veškeré korekční manévry. Tenhle modul se začal stavět. Někde ve skladišti ještě do dneška bude. Někde ho teďka někdo už dva měsíce intenzivně oprašuje. Zaria nakonec odstartovala, už jsem říkal, listo pro 98. No a pak nastoupila na mezinárodní kosmické stanici v bráno dnešní optikou, že? Tenkrát nám to přišlo vždycky divoký, jak se hádali o posádky a, a vodopravu a o služby a o všechno a, a já nevím, o co všechno ještě, a o budoucnost a prodlužování termínu a nedodržování termínu. Nastoupila bráno dnešní optikou léta klidu klidu a míru, na která rádi vzpomínáme. A pak přišel ten rok 2014 a sovětská anexe, nebo ruská, pardon, anexe Krymu. No a z, v, vedlo to k obrovskému ochlazení v mezinárodních stazích, ale ve srovnání s tím, co zažíváme v letošním roce, tak si myslím, že to zase byl čajíček pro batolata. Kdy tenkrát došlo i na tu kosmonautiku, ale tu kosmonautiku to jaksi minulo v té době. Sice tam byly nějaké přestřelky legendární, Dmitrij Rogozin, tehdy vicepremiér Ruska pro zbroj, zbraně a zbrojní průmysl. Dmitrij Rogozin, když američani chcou sankce, ať si na kosmickou stanici lítají třeba na trampolíně. Podotýkám, že američani od roku 2011 neměli opravdu vlastní dopravu vlastních kosmonautů a vyvíjeli intenzivně lodě Crew Dragon a Starliner. Star, Starliner má mít opakovanou druhou premiéru dnes v noci, ale zatím bez posádky. Zase, je to, mezi, je to společný projekt, nemá smysl, aby každá strana vyvíjela všechno, jinak ten společný projekt nemá smysl, ale budíš. No. Takže chcete-li, létejte si do vesmíru třeba na trampolíně. Na druhé straně už v květnu roku 2014 letěla z Baikonuru ta nejneuvěřitelnější posádka Rus, Američan a Němec, což jako... Tenkrát to ještě bylo v poklidu. No a protože narazil Dmitry Rogozin, který velmi rád má ty ostré a tvrdé výroky, které často dělají titulky, že? narazil ve Spojených státech na zdatného soupeře. A ten soupeř se jmenuje Elon Musk. Takže když 31. května 2020 odstartovala první pilotovaná kosmická loď Dragon, tak skázal pan Rogozinovi, který se mezi tím stal ředitelem Roskosmosu, trampolína funguje. Bohužel, pak přišel letošní nešťastný únor, 24. února roku 2020, a s tím změna zavedených pořádků, se všemi důsledky, které z toho plynou, všichni sami víte, že se budíme do světa, který každý den vypadá jinak a vypadá jinak, než jsme si dokázali před nějakou dobou představit. S dovolením jenom maličká informace. 15. března letošního roku jsem měl v Brně na VUT přednášku Válka očima špionážních družic věnovaná historii družicového průzkumu. Prvním pokusům o snímkování z nadoblačných výšin, různým pokusům s družicem, a vede vlastně člověka až do té současné doby, až ke komerčnímu snímkování to, co je vlastně vidět z oběžné dráhy pomocí běžných fotografických družic, pomocí radarových. Je to zjednodušená ta přednáška, ale je k dispozici na YouTube. prvních tuším 40 minut se nepovedlo nahrát zvuk úplně šťastně, takže musíte si to pustit hodně nahlas. Na druhé straně myslím si, že ta přednáška za to stojí a doufám, že tady zvuk bude nahraný i těch prvních 40 minut na jedničku s hvězdičkou. Tak, konec reklamního bloku. 24. února to začalo a už 26. protože svět reagoval tentokrát opravdu úplně jinak než v případě Krymu. A já říkám, prosím, jednu věc, zaplať pámbu za Krym. A prosím, netrhejte to z kontextu. Protože kosmonautika, kosmonautika je strašně těžká dáma, která se pomalu otáčí. Tam nevymyslíte, tam se, když vymyslíte, že změníte program, tak musíte počítat 5-10 let dopředu. A ten Krym se stal takovým varováním. Po Krymu byly přijaté některé sankce, které se na první pohled ukázaly jako bez zubé. A dnes je všichni velebí. Příklad zákaz nákupu ruských raketových motorů pro americké rakety. Představte si, že by to varování v podobě Krymu nepřišlo a najednou by Američané s raketami Atlas ze dne na den nemohli létat. Američané nejenom, že udělali zásobu pro rakety Atlas, k tomu se ještě dostaneme, ale začali vyvíjet raketu Vulkan. Nebylo by k Krymu, tak pochopitelně by americká kosmonautika zůstala bez své stěžení, bez své stěžení rakety na jednu dekádu. Tentokrát byly v letošním roce sankce mnohem výraznější, tvrdší a bolestivější. Už od prvního dne, myslím si, že Rusko to asi překvapilo. No a tak Dmitry Rogozin, který se spovýšil z viceprezidenta na ředitele Roskosmosu, jak už jsem říkal, 26. února vyslal první vlaječku, no, první zkušební balónek, že by se ten pozemní konflikt mohl dotknout i vesmíru a oznámil, že je nežádoucí, aby se americká strana ve světle sankcí podílela na projektu sondy Venera D. Sondy k Venuši, dlouhoživuče, dlouhodobá sonda, kterou Rusko připravuje už asi 20 let a zatím loni se rozhodli znovu přepracovat a nejmí 10 let ji připravovat bude. Ta americká spolupráce probíhala zatím jenom v rovině debat, takže to bylo takový spíš bezbolestný a bez zuby prohlášení. Mnohem víc zabolelo to, co stejný den vyhlásil, že stahuje ruský personál z francouzské Gvány. 87 pracovníků z Ruska, kteří se tam podíleli na programu Soyuz, na programu raket, které odletaly z francouzské Gvány. Zase je na dlouhou dobu vyprávění, jak se vůbec ruský sojus do té francouzské kvány dostal, to nechme stranou. V některém z příštích vydání tajemství vesmíru časopisu, teď nevím, jestli v prázdninovém nebo v záříovém vyjde právě poměrně velký článek. Konec druhého reklamního bloku. Podstatné je, že Sojus vlastně vytvořil dočasně, na dočasnou dobu střední evropskou raketu. Někdy kolem přelomu tisíciletí se uvažovalo, že Evropa, pokud má zachovat svůj přístup do vesmíru, tak potřebuje nejenom lehkou raketu Vega a nejenom těžkotonážní Ariane 5, ale potřebuje i něco mezi. No a tohle měl z mnoha důvodů vyřešit právě po Evropštělí sojus. Postavila se rampa, a bylo rozhodnuto, nebo ta rampa byla vybudována, a tady mám chybu, ta rampa byla s životností 15 let nebo 50 startů, co nastane dříve. To je důležité vědět. První Sojus tam startoval v roce 2011, to znamená, že těch 15 let vlastně už zanedlouho uplyne ta životnost té rampy. Samozřejmě je to jenom administrativní, dá se to dál protahovat. Stejně tak těch, těch startů se uskutečnilo, tuším, 26 z těch 50, takže ta rampa ještě má něco před sebou, ale tím chci hlavně říct tu informaci, že šlo o dočasné řešení. Evropa, ESA, Evropská kosmická agentura, už dřív počítala s tím, že vyvine kromě VEGI ještě rakety Vega C, Vega E postupně, step by step, krok za krokem, a že přijde s raketou Ariane 6. To z koncepce se několikrát změnila, ale co je podstatný, prosím, najednou ten Sojus, který byl uprostřed, lehká Vega, střední Sojus, těžká Ariane, pět, najednou nebude potřeba, protože ty silnější verze Vegice a nejslabší Ariane 6 se svou nosností téměř dotýkají. To znamená, že Sojus se stává zbytečnou raketou. Z dlouhodobého hlediska opravdu se uvažovalo, že program Soyuz a mělo se rozhodnout o tom, že by byl ukončený na konci letošního roku, prosím. Je no, otázka, jestli by lítal ještě 2, tři, 4 roky. Z dlouhodobého hlediska Sojus ve francouzské Guajáně měl skončit protože evropské rakety měly převzít jeho roli. Teď je to trošku problém. Nebudeme se tvářit, že jsme vlastně strašně rádi, že nám to rusové zarazili. Ve francouzské Guajáně jsou tři rakety Soyuz, už teď nachystané, které zatím čekají, co s nimi bude do budoucna. Nikdo neví, jestli ten program bude obnovený, nebo to prostě skončí. Každopádně, letos se chystaly dva starty s družicemi Galileo, dva páry a družice Sentinel 1C. Na příští rok se chystaly další tři starty eh, lodí raket Soyuz. Teď se intenzivně a složitě hledá pro ně dopravní služba. Dmitry Rogozin prohlásil, že Uh, prostě sojuzy už z francouzského letat létat nebudou. Tak uvidíme. Je to taková komplikovaná situace, zase nechci zabřít, zabředávat do podrobností, protože bychom si mohli o každém tom programu vykládat strašně dlouze, strašně sáhodlouze. Uh, v Evropské kosmické agentuře je třeba tlak na to, aby některé ty družice Galileo vynesl Elon Musk pomocí Falconu 9, pro někoho je to zase nepřijatelná varianta. Nebudem to teďka rozpitvávat, bylo by to na hrozně dlouho. Každopádně tyhle ty družice se najednou ocitly bez nákladu. No a na počátku března Rusko vypustilo raketu Sojus, na které bylo to vošklivé zetko, a zároveň zkomplikovalo život jedné megakonstelaci. To jsou ty obrovské systémy druží, Starlink, Elon Musk už překonal tenhle týden, nebo minulý týden, teď nevím přesně, hranici 2,5 tisíce vypuštěných družic. No a jeho největším konkurentem je firma OneWeb, která má trošičku přízemnější plány, přízemnější, ono 650 družic, které zajišťují globální internet, taky není nic přízemního, že? No a tahle ta firma za, zakoupila 20 raket Soyuz, nebo tuším 19 přesně. 2. března letošního roku byla raketa Soyuz, čili už necelý týden po zařádku invaze na Ukrajinu, byla vyvezena na startovací rampu kosmodromu Bajkonur. 3. března Dmitry Rogozin nařídil zaprvé přelepení některých vlajek na té raketě, což bylo takové symbolické gesto firma Van je Mezinárodní, že měli jste tam americkou vlajku, britskou a další. Některé z přátelé tam zůstaly. Americká tam samozřejmě zůstat nesměla. Sranda byla v tom, že na to přelepování použili pásku firmy 3M z Minnesota. Jo, takže bylo takové hezké a absurdní, kde samo je balšoje, je charošoje. No a teď uh, Roskosmos si dal podmínky vpravdě nesplnitelné pro firmu OneWeb. Najednou zákazníkovi začne diktovat podmínky, k čemu ten systém musí sloužit, že z něho musí vystoupit britská vláda, která ji zachránila uh, před loni před krachem a podobně. Byla to veliká škoda, protože bylo dosud vypuštěno v systému OneWeb 428 družic, z 648. Chybělo pět startů raket Soyuz, které byly zaplacené, objednané a zaplacené a vyrobené. Těch pět startů mělo být realizováno z Baikonuru do letošního srpna. No a Dmitry Rogozin prohlásil, že rakety zabavuje a že je použije pro ruské národní účely, jak ruských podnikatelů, tak ruského vojenského průmyslu. Bez mučení se přiznám, že nevím, co se stalo s těmi družicemi, které už byly na Bajkonoru. Vím, že tam prvních asi čtyři nebo šest týdnů probíhaly poměrně nechutné tahanice o to, protože rusové ty družice prostě na tom Bajkonoru uzavřeli, sejmuli je z rakety, uzavřeli je a odmítli je vydat právoplatnému majiteli. Jak to dopadlo? Lhal bych, přiznám se, že nevím. Řečnická otázka. Myslíte si, že takhle se buduje důvěra u zákazníků? kdo kdy si něco u ruského kosmického průmyslu tady po tom ještě nakoupí a zaplatí. No. Tím se celý svět, protože vypadly vlastně rakety Soyuz z Baikonuru, další komerční zakázky, nebudeme si vykládat všechny Sojuzy z francouzské Guajány, vznikl tlak na ty ostatní rakety. Ona i Evropa má problém. Ty rakety Vega C Ariane 6 mají dost, dost výrazné spoždění. Vigace by měla mít premiéru příští měsíc a Ariane 6 formálně konec letošního roku reálně to nejde stihnout. Takže první polovina příštího roku a budeme rádi. Pak ta Ariane 6 je schopná běhnout na vysokou kadenci, na opravdu vysokou kadenci i ta Vigace, ale musíte ji rozlétat, musíte ten stroj rozchodit. To znamená, že spousta, spousta družící na světě se najednou ocitla bez dopravní kapacity kde vzít rakety. Obrovský problém. Už jsem říkal, kosmonautika je pomalá. Když se dneska rozhodnete, že něco změníte, tak to můžete změnit za několik let. Že potřebujete novou raketu, ale jistě, ale musíme vám ji vyrobit tři roky. Jediná firma na světě SpaceX je schopná pomoci. A to není, prosím vás, nějaký jako zbožňování Ilona Maska. Je to tím, že provozuje flotilu prvních stupňů, které se vrací, na letošní rok plánoval 50 startů svých raket Falcon 9. No a proč ty první stupně se vrací, tak je vlastně snadné, poměrně snadné je repasovat na další a další starty a je tam snadné přidávat. Na rozdíl od jiných raket, které vyrobíte, zahodíte a musíte vyrobit znovu, a ono to trvá dva až tři roky, se uvádí, že takový typický životní cyklus rakety od zadání prvních kontraktů až do startu. pro Ilona Maska není problém zvednout kadenci musí jenom vyrobit více druhých stupňů, což dobře, není to úplně jednoduché, ale vzhledem k tomu, že jich evidentně má spoustu ve skladu a je to přece jenom něco jednoduššího, než vyrábět celé rakety, pouze ty druhé stupně. Takže Elon Musk přislíbil, aby pomohl, kde se dá, takže zvedne plánovaný počet letošních startů z 50 na 60 raket Falcon. Neskutečný nejde jenom o tu padesátku, už to samo o sobě impozatní číslo, ale nikdo jiný, žádný jiný provozovatel na světě si nesedne a od stolu neřekne, tak my letos přidáme 10 startů raket. Tohle nikdo jiný neudělá. Takže třeba Některé družice toho systému OneWeb, což je i není jeho konkurence, ona je to taky megakonstelace podobně jako Starlink, ale zároveň je to megakonstelace zaměřená na biznisový, na průmyslový sektor. Takže není podobně jako Starlink na běžné uživatel, na koncové uživatel zaměřená, takže míří na trošičku jinou cílovou skupinu. Takže některé družice OneWeb, nebylo zveřejněno kolik, ale víme, že těch raket Falcon 9 bude víc, by měli startovat před koncem letošního roku právě na Falconu 9, jinak OneWeb zajistil nejméně jednu indickou raketu GSLV a další a další postupně sbírá. Prostě nejsou rakety, takže nastávají různé šachy. Prosím, ono to není jenom o tom, že vezmete družici a položíte na jinou raketu. Vy potřebujete tisíc drobností, vy potřebujete třeba speciální adaptéry. Ty adaptéry je potřeba vyrobit. To, že jste vyrobili adaptér pro Soyuz a odskoušeli ho, ještě neznamená, že vám bude fungovat na Falconu 9, na Atlasu 5, na nějaké jiné raketě. Dalším krokem ze strany Ruska, další sankcí bylo zastavení dodávek a servisu raketových motorů. Dmitry Rogozin ruských raketových motorů na západních raketách, jak Dmitry Rogozin prohlásil, ať si letají třeba na Koštatech. A tady se znovu vrátím k tomu svému rouhání, co jsem tady před chvíli před, řekl před chvílí. Zaplať pámbu za Krym. Protože právě. Jo, chceš to vyfotit? <laughs> Protože právě po Krymu se američané rozhodli, že přestanou nakupovat z dlouhodobého hlediska. Nemohli ze dne na den, prosím, to nejde že přestanou nakupovat ruské motory RD-180. Takže pro zbývajících 24 raket Atlas 5 jsou raketové motory RD-180 vyštosované na Floridě ve skladech. Je pravda, zase ať si řekneme, když se říká A, musí se říct i B, už jsem to říkal, je pravda, že vždycky do letošního března na přípravu těch motorů dohlíželi ruští odborníci jestli se všechno dělá správně a podobně. Na druhou stranu raket Atlas 5 odstartoval už asi 80, američané prohlásili, že už získali dost zkušeností, takže jedna raketa Atlas 5 úspěšně odstartovala, další by měla letět dnes v noci. Nedokážu ze své pozice posoudit, zda to bez těch ruských konzultantů půjde nebo ne, ale věřme, že ano. Navíc Amerika vyvíjí raketu Vulkan, já vím, kritizovaná kvůli motorům Jeffa Bezose a tak dále, ale má tu záložní variantu a rozhodně její naběhnutí nebude trvat 6 nebo 8 let. Teda doufejme. <laughs> Další raketové motory, které američané používají, eh, sdělano v Rusii, ruské, jsou RD-181 na raketě Antares. Rakety Antares jsou v, nebo byly v březnu objednané už jenom dvě, První na letošní srpen, druhá na, leto na, příští, na, duben příštího roku a pro obě už jsou motory ve Spojených státech. V březnu ale NASA objednala u firmy Northrop Grumman dalších šest zásobovacích misí kosmické lodi Cygnus, které využívají tyhle rakety. Firma tvrdí, že má nachystanou variantu. Nevíme jakou. Upozorňuji, že tyhle ty nákladní lodě už v minulosti třikrát startovaly na raketách Atlas 5. Takže z dlouhodobého hlediska je není problém přenést na jiné rakety. Otázka je, na které nebo zdali tyto rakety dostanou nové motory, je to ve hvězdách, každopádně se na tom intenzivně pracuje. Pak je tady ještě jeden průšvih, prosím. Tentokrát průšvih na Ukrajině. Tady žádná sankce není, ale čtvrtý stupeň rakety Vega a i Vega C, stupeň Avum, využívá motor RD-869, vyrobený na Ukrajině. Podle dostupných informací jsou k dispozici 3 až 4 motory. Evropská kosmická firma Avio to měla ve své výro výroční zprávě. To znamená, letošek by měl být pokrytý. Evropská kosmická agentura tvrdí, že jsou motory k dispozici do konce příštího roku, což by jich mělo být asi 6 až 7. Jaká je pravda, jakým způsobem se tohle bude nahrazovat, nevíme, je to nepříjemné, protože Vega právě má nahradit, ať v té verzi základní nebo verzi C, má právě nahradit částečně ruský sojus. No a pak do budoucna tam počítá nový stupeň na kapalný kyslík a kapalný metan, ale ten by měl k dispozici až v roce 2005 plus nějaké, 2025, pardon, plus nějaké očekávané zdržení. Program, který dostal nejvíc na frak, je společný program ExoMars. Tady je zase strašně zajímavá jeho historie, byl to, vlastně, byl to rusko-evropský program, ruská přistávací plošina, evropský rover, který měl pojíždět po Marsu. Když se podíváte do historie, tak ten program ExoMars začal někdy v roce 2002. Kdy převzal, kdy vlastně Evropa převzala italskou vrtnou soupravu, která byla nachystaná na sondu, na americkou sondu Mars Surveyor 2003. Ten americký projekt byl zrušený a Evropa se rozhodla, že vyšle tuhle vrtnou soupravu na mobilním robotovi. Nebudu tady vykládat celé všechny ty peripety, je zase je to na sáho dlouhé vykládání. Každopádně Evropa se rozhodla pro ambiciozní misi Na Mars, o které záhy zjistila, že ji není schopna vlastními silami realizovat. Prostě proto, že některé technologie nemá k dispozici. A zase jejich získání by znamenalo obrovské finanční náklady a to by bylo nereálné, proto se nejprve spojila s Ruskem. Zajímavé bylo, že Rusko velmi rychle někdy kolem roku 2005-2007 z toho partnerství vypadlo, nevím proč, ale Evropa ESA se spojila se spojenými státy poprvé. Byl plán, že v roce 2016 ten evropský rover šestikolový poletí na Mars společně s americkým roverem MaxC. Každý z nich měl mít hmotnost asi 200 až 300 kg. A měla je tam vysadit ta slavná technologie Skycrane. Dva rovery vedle sebe. Tady vidíte Skycrane, který byl použitý, vlastně ten nebeský jeřáb, byl použitý při přistání Curiosity a Perseverance, že? Jak vysadíte dva menší poloviční rovery tady pomocí toho jeřábu? Tím, že je posadíte na plošinu a posadíte na Mars celou přistávací plošinu. ExoMars Max C, druhý rover. V roce 2011 se Spojené státy rozhodly, že tenhle ten program zruší, že pod Barackem Obamou stornují svůj plánovaný průzkum Marsu a mezinárodní spolupráci s ESO ukončí. Pro ESO to byla obrovská rána, nicméně Zní to možná divoce, tehdy přišla záchrana z Moskvy. ESA a Roskosmos Rus, během několika týdnů dojednali dohodu, že ten projekt realizují společně. Pro, pro Rusko to byla taková trošičku záchrana, bylo to na jaře 2012, tuším, a v roce 2011 jim havarovala sonda Phobos Grund, která měla, to byla velmi ambiciozní mise, která měla odvést vzorky horniny z Marzova měsíce Phobos. Technická otázka, přátelé. Vzpomene si někdo, abych vás vyzkoušel jak ve škole, kdy Rusko realizovalo zatím svoji poslední, poslední úspěšnou, potrhuju, meziplanetární sondu. Vega. V roce 84 v roce 1984 letěla naposledy z Ruska, ze Sovětského svazu, tehdy ještě úspěšná meziplanetární sonda. Potom letěly dvě sondy Phobos v roce 1988. Jedna zkrachovala ještě cestou k Marsu, druhá selhala na oběžné dráze Marsu předtím, než splnila úkol. Potom to byl Mars 96, že krach na oběžné dráze Země, Phobos Grunt přeskopírá krach na oběžné dráze Země. Hrdá bývalá supervelmoc dokázala naposledy vyslat úspěšnou planetární sondu v roce 84. Takže se nedívte, že ta evropská nabídka, zapojte se s námi do průzkumu Marsu, přišla v hod. <coughs> No to Rusko, to je zase na samostatné dlouhé vyprávění. 25 let se budoval kosmodrom, hledalo místo a budoval kosmodrom Vostočný, který Rusové sami nenávidí. Obrovský problém s logistikou, obrovský problém s dopravou raket na Vostoční, obrovský problém s vynášením nákladů. Firma Vanweb, jak jsem ukazoval tu megakonstelaci, tam některé své mise vynášela na konci loňského roku, prohlásila bez udání důvodu, prosím, už nikdy nepoletíme z Vostočného. Raketa Angara, opět zhruba 25 let vývoj, mnohokrát přeměněná. Nakonec se jí nepodařilo, nebo slétá velmi, velmi říct se, měla, má to být těžká raketa ruské kosmické flotily. Průšvih je, že je asi dvakrát tak drahá, ne, dražší, než proton, který má nahradit. Není spolehlivá, nedaří se vytvořit dobře, neříkám, že měla havárie, ale když vyrobili třeba třetí prototyp, tak ten byl, měl tolik chyb a závad, že ho rovnou se šrotovali. Nejsou schopni prostě naběhnout novou výrobní linku. No a nová pilotovaná kosmická loď, kterou vyvíjí od roku 2004, už asi pětkrát změnila jméno. Ale premiérový start je naprosto, naprosto nedohlednu. Ruská kosmonautika, ať se to někomu líbí nebo ne, žije od rozpadu Sovětského svazu opravdu z podstaty. Podívejte se, na Baikonuru v polovině 90. let bylo 17 startovacích ramp. Dnes tři. S tím, že dvě jsou pro Protony, jedna pro Sojus. Ty dvě pro Proton už se zavírají, protože Protonu je posledních asi 11 nebo až 14 vyrobených kusů, které budou postupně vypouštěny. Pak se zprovozní druhá Renová raketa pro Sojuzy, takže tam budete mít dvě rampy pro Sojuzy. No ale prosím vás, co to bylo v době sovětské éry? Měli jste tam dvě rampy pro energie, pro zenity, čtyři pro protony, hromadu pro Sojuzy, pro rakety kosmos, cyklon, různých variant. A dnes žijete na třech rampách. S tím, že znovu dvě mají před koncem životnosti. Takže, ať se to někomu líbí nebo ne, sovětská nebo ruská kosmonautika je opravdu stínem, stínem toho, co tady bylo a za posledních 30 let nedokázala rozlétat. Ano, představila prototyp něčeho, představila uh, smělé plány, pořád je přepracovává a slibuje větší a větší, ale kde loňské sněhy jsou? Dobře, ale ExoMars nám to nezachrání, že? Nejprve ho Evropská kosmická agentura na konci února pozastavila do vyhodnocení a 17. března oznámila, že odstupuje od spolupráce s Ruskem. A zase, prosím, tady se nedá vzít sekera a říct, to je vaše, to je naše. Rusko dodalo raketu, tak my to dáme na jinou raketu. Rusko dodalo plošinu přistávací a my si vezmeme autíčko. Ne, ty systémy jsou propojeny. Na plošně Kazačok je 20 evropských dílů. Elektronika, avionika. Na roveru Rosalind Franklinová jsou zase, kromě ruského přístroje a dalších ruských komponent, tak jsou tam třeba radioizotopové vyhřívače. Malé vyhřívače, které ohřívají ten, ten stroj za ledových marzovských nocí. To je technologie, která v Evropě není, že? Tady je výzkum jaderné technologie na indexu. Evropa ho nemá k dispozici. Jsou tři země na světě, které ho mají. Spojené státy, Rusko a Čína. To znamená, že pokud z toho vydáte ruské radioizotopové vyhřívače, tak buď ten stroj musíte postavit úplně znovu, ale úplně. Ty ohřívače tam jsou třeba u akumulátorů, pokud ty akumulátory nemají být zničené, musíte je v noci ohřívat, když na marzu klesá teplota na minus 80 stupňů Celsia, tak ty akumulátory nesmí jít pod minus 40. Jinak je můžete odepsat a končíte misi. Dobře, můžete tam ohřívat akumuláty akumulátorama, ale pak vám nezbydou, nezbydou energie na přístroje že? a na komunikaci. V tom případě to chce větší akumulátory. No a taky větší sluneční baterie. A jsme u toho, co jsem říkal. Stavíte úplně nového robota. Není to tak a nebude to tak jednoduché. Není to jenom o tom, že vyměníte ruskou raketu za evropskou nebo americkou. Takže probíhá blesková, blesková jakási analýza možností. Měla být zveřejněna letos v červnu, říkám zároveň záměrně minulý čas, protože jsme domluveni, že tahle prezentace bude publikována na YouTube až v letošních prázdninách z určitých důvodů. Každopádně v tuhletu chvíli byly ve hře čtyři varianty. První, jak je pravděpodobná, ať si přebere každý z nás, ale ESA ji nevylučuje. Spolupráce s Ruskem bude obnovena. Nepoletí se letos v září, ale poletí se v listopadu 2024. Škody by byly minimální. Nemusí se nic měnit, prostě jenom dáte nějakých 200 milionů eur do skladování, robota, prodloužení, recertifikace některých součástek a tak dále. Jak je pravděpodobná tahle varianta? Jak říkám, každý ať si přebere sám. Druhá úzké partnerství se spojenými státy. To, z čeho Amerika vlastně kdysi vycouvala, tak by se udělalo znovu. ESA už do toho exomarzu, když ho rozjížděla v roce 2002, plánoval se start 2007. 15 let spožděněji dneska start v nedohlednu. Samozřejmě rodilo se to, tvarovalo se to, předělávalo se to, ale už teďka ESA do toho exomarzu napumpovala neskutečný peníze. Takže partnerství se Spojenými státy by strašně uvolnilo ruce. Jen, že by nemusela ESA platit raketu, ta je ještě to je co nejmenší, ale třeba ta přistávací plošina. ESA ji nemá. nikdo ji nemá. Kde ji chcete vzít? To nepřijdete do nějakého Kauflandu a nenakoupíte si. Tyhle ty věci se dělají kusově na míru na jednotlivé projekty a trvá to roky. Teď se podívejte, s Rusama se domluvili v roce 2012. A jsme v roce 2022. Po deseti letech je ta plošina připravená k letu. Třetí varianta. ESA realizuje projekt samostatně. Ekonomicky nejdražší, technicky nejnáročnější. 2024 se stihnout nedá, 2026 se vždycky u těch všech variant říká, kromě té spolupráce obnovena, že je to OPRSA. 2028 je reálné, ale. Už budu končit, vím, vím. 2028 je reálné. Má no, možná 2030. Tady u téhle varianty by bylo, jak, se, jak, jsem říkal, ESA v současné době nemá některé technologie k dispozici. Stejně by je musela nakoupit, takže by to stálo peníze. Pak je tady varianta číslo 4. Varianta číslo 4, která byla řečena ve vtipu v žertu letos v lednu, že start bude letos, nebo půjdeme do muzea. Já bych měl takový jeden tip. <laughs> Hardware za miliardu eur tam ještě nemáme. Navezl bych Antuku, oprašoval bych, je, to by byly časy. No, konec reklamního bloku. No a úplně na závěr, Mezinárodní kosmická stanice. Je nám všem asi jasný, že jen o ní by se dalo mluvit zase hodiny a hodiny, takže prosím, stručně letem světem. Nejviditelnější část je právě ta doprava astronautů, kosmonautů, že na tuhletu notu, to chci zdůraznit, dneska už na ní není potřeba tolik hrát, ale rusové na ní roky hráli, rusové na ní roky hráli, až vyhrožovali, pořád sice ta doprava tam nakonec vždycky nějak fungovala, nějak se to upytlíkovalo, prosím, to byl komerční projekt, to nebyla spolupráce. Do roku 2006 Rusko slíbilo v rámci nějakých úvodních kontraktů, že bude dodávat záchranou loď Sojus zdarma. V letech 2006 až 2022 Rusko prodalo, kamarád kamarádovi, 72 letenek v lodích Sojus. Nebavíme se o turistech. Prodalo je NASA, a NASA je pak rozdistribuovala mezi své astronauty, Kanaďany, Evropany, Japonce v rámci toho podílu na kosmické stanici. Původně cena letenky byla v tom roce 2021 milionů dolarů, naposledy 90 milionů dolarů. Buďme korektní, prosím, není to úplně přesné, protože tentokrát ta 90 milionová částka v sobě zahrnuje i částečně dopravu nákladů v lodích Progress. V těch letech kolem roku 2006 a dál, ty progresy se financovaly samostatně. Každopádně ten nárůst je minimálně dvojnásobný. Kromě toho, dalších pět letenek získala firma Boeing jako barter výměnou za svůj podíl v projektu Sea a jednu letenku, to byl návrat kosmonauta Marka van der Heye, teď v březnu získala firma Axiom je to zase zamotaný propletenec. Tím jsem chtěl říct, prosím, že to nebyla ze strany Ruska charita. Nebyla to charita, my vám vozíme kosmonauty a vy jste banda nevděčníků. Ne, byl to obchod. Co jste si zaplatili, to jste dostali. Dneska už uh, ty možnosti jsou přece jenom širší. Máme tady pravidelně letající kruh Dragon. Je to jenom jedna loď. Bude dobře, až přijde Starliner. Uvidíme již dnes noci, uvidíme před koncem letošního roku. No a pak jsou to ty manévry na oběžné dráze, že? Které opravdu ten západní segment Mezinárodní kosmické stanice neumí udělat, ty motorické manévry. Západní segment má pouze stabilizační gyroskopy. Ty motorické manévry neumí. Plánovalo se na letošní květen, nevím v tuhle chvíli, v jakém je to stavu, manévr zkušební lodí Cygnus. Jeden už se v roce 2017 nebo 2018 provedl. Pozor. Jednou už prováděla loď Cygnus připojená k Mezinárodní kosmické stanici zkušební zážeh svých motorů, aby se prověřilo chování sestavy a podobně. Ale ten zážeh jednak nebyl vedený ve vektoru takovém, že by došlo ke změně oběžné dráhy, byl vedený do boku, takže. V podstatě byl jakoby zbytečný v úvozovkách z hlediska uh, korekce orbity. A jednak byl strašně kratičký, teď si nevzpomenu, jedna nebo dvě nebo tři sekundy. V podstatě symbolický. Tam šlo opravdu jenom o test, ale už ten zážih provedený byl. Mezinárodní kosmická stanice má dnes stanovený den D, den svého zániku 31. ledna 2031. Ještě 9 let tady bude s námi. Pak ji má zlikvidovat, pak má být zlikvidována na vedením do hustých vrstev atmosféry. No a teď se dostáváme k té ruské otázce, která je strašně složitá. Zatímco západní partneři, Spojené státy, Japonsko, Kanada, Evropská kosmická agentura, počítají s tím rokem 2031, Rusko se zavázalo k tomu, a nechtělo to už loni prodloužit, že bude zajišťovat svůj segment do konce roku 2024. Nebylo to nějaká předtucha, byla to reálný obraz technických problémů. Prosím, ten ruský segment má vážné technické problémy. V modulu Zvězda jsou v přechodovém tunelu v jeho servisní sekci, kterým se chodí do zásobovacích lodí Progress nebo Soyuz, jsou vlasové trhliny, které se nedají ucpat. 80 systému na ruských modulech, pokud nepočítám na UKU, tak 80 je za hranicí své životnosti. Na zvezdě je vlastně v havarním stavu systém přijímání příkazů ze země. Ve chvíli, kdy tenhle odejde, nedá se opravit, nejsou k dispozici náhradní díly a náhradní díly, které jsou k dispozici, zanedbaná údržba, které jsou k dispozici, tak jsou expirované, to znamená v podobě e, trvanlivosti, po garanci. Ve chvíli, kdy tenhle komunikační systém odejde, není možné modul zvezda dálku ovládat. A takhle bych ty problémy mohl výjmenovávat. Rusko-ruští představitelé, ne ti, co jsou slyšet takový ten Rogozin a podobně, kteří vydávají ta velkoustá prohlášení, ale opravdu ruští inženýři, technici, kteří se podílí na projektu kosmické stanice, tak varují už několik let, že ten ruský segment se dostává do dezolátního stavu. Takže je veliká otázka teď případné oddělení, případné rozdělení, otázka vlastnictví jednotlivých modulů, jak už jsem tady naznačil. Nechci se tomu složitě věnovat, protože to je opravdu to je mimo naše možnosti, mimo možnosti nejen téhle přednášky, ale v podstatě jsou to i složité právní otázky. No a druhá věc, právní otázky vidíme posledních skoro tři měsíce, že ono to právo se dá vykládat taky různými způsoby. Že? Rusko každopádně uvažuje o tom, že by vytvořilo do budoucna vlastní kosmickou stanici, ale zase že by posloužil ten segment u Mezinárodní kosmické stanice Modul Nauka, který loni slavně vzlétl na oběžnou dráhu. Takže by posloužil jako základ budoucí ruské kosmické stanice. A nebo se postaví úplně nová na polární dráze. A to by se muselo už začít. Museli byste do toho dávat peníze tím, že Rusové 20 let nepostavili žádný modul. Nauka, přátelé, byla dělaná jako záložní modul pro první moduly Mezinárodní kosmické stanice. V roce 1998, před 24 lety, byla ze, pardon, byla ze 70% hotová. Ona má v sobě ještě náhradní díly z Miru z 80. let. Loni sice letěla, ale v 70% byla hotová v roce 1998. Nejnovější modul na Mezinárodní kosmické stanici. A od té doby rusové žádný nový modul nevyrobili. Nepřišli jste o to know-how? Kde jsou ti lidi, kteří ty znalosti, zkušenosti měli, kteří dělali saluty, potom dělali ty různé kosmosy, co se almazy, co se připojovaly třeba k saliutům, kteří dělali míra jeho moduly? Ti už jsou dávno pryč a s nimi ty znalosti, zkušenosti. Tohle je něco, co prostě nenadratíte z knížek. Jsem četl právě popis tady tohoto stavu Rusko je zrovna pověstné tím, že si nepotrpí na dokumentaci, ale možná v poslední době je to v tom kosmickém průmyslu lepší, ale opravdu, že tam se to dědí vlastně jako know-how z generace na generaci nemyslím, že by táta přivedl synka, ale prostě američané v 90. letech něco potřebovali. Potřebovali nějakou informaci ohledně programu Raketoplán Mira, tak přišli za ruskými inženýry a říkali, tohle vám řekneme, to děláme, to vám řekneme, jak děláme. Tohle je horší, Voloďo, pojď sem, to se dělá před dvěma rokama. Tady tohle bude větší problém. Anatolij odešel před loni do důchodu, ten to dělal posledních 20 let. Ale tohle už vám nikdo neřekne. Serioža před loni umřel. A s takovouhle musíte začínat všechno znovu, přátelé. Máte na to peníze? Ale je jeden z plánů té ruské kosmické stanice. Uvidíme, kam, kam, to půjde. Každopádně zatím ta mezinárodní kosmická stanice, jediný, co tam budí trošku obavit, na rok 2024. Vitorusko to Rusko opravdu prostě dodrží své závazky, zatím se je evidentně chystá přes všechny výhrušky dodržet, tak dodrží své závazky, a co potom? Já si dokážu představit nějaký model komerčního fungování toho ruského segmentu. Prostě, kdybyste tu to, to, to stanici rozpojili, máte spoustu problémů, to nerozebíráme, zatím to funguje. Teď v tuhle chvíli, jestli dobře počítám, je. V Houstonu jsou tři nebo pět ruských kosmonautů a stejný počet je naopak ve hvězdném městečku Američanů. Ne protože by se všichni chystali ke společným letům, ale prostě proto, aby se nachystali na práci v tom druhém segmentu. Ta spolupráce dál funguje. Letos v září má dojít dokonce k něčemu, co tady ještě nebylo. Ruská kosmonautka Anna Kikina má odstartovat v americké kosmické lodi Crew Dragon v rámci výměného pobytu, kdy se a zase, mělo by to být schváleno to v červnu. Uvidíme, kdy se uvažuje o tom, že by v každé americké lodi, lodi letěl jeden Rus a v každé ruské jeden Američan. Byl by to vlastně čestný barter, Prostě trvale by ta druhá strana zajišťovala přítomnost tomu svému partnerovi na Mezinárodní kosmické stanici. Kdyby některý z těch systémů vypadl, tak vždycky na té stanici bude zástupce Ruska nebo Spojených států. Takže na žádném kru Dragonu zatím neletěl ruský kosmonaut. Tohle je poprvé, co by měl ruský kosmonaut, respektive ruská kosmonautka. No, jestli dobře počítám, tak teprve pátá ruská kosmonautka. Těrešková, Savická, Kondokavová, Jelna serova a na, na profesionální, myslím, takže profesionální pátá ruská kosmonautka teprve, což na zemi, která vyslala první ženu do vesmíru, taky není úplně nejšťastnější vizitka. No, letos v březnu trošku uh, prohrábl ty stojaté vody, mezinárodní spolupráce, přílet nové posádky, Sojus MS-21, trojice kosmonautů v barvách, Žluto modrých, že? Samozřejmě, byly to barvy Baumanovy technické univerzity, kterou celá ta trojice vystudovala. Ale ruku na srdce, běžte se poptat na náměstí, když se zeptáte, co znamená žlutá modrá barva. Kolik lidí vám tady na náměstí řekne, že to jsou barvy Baumanovy technické univerzity? A no. Každopádně řeknu to jinak. Tolik vlek Baumanovi technické univerzity na českých ulicích už jsem dlouho neviděl. Že? Takže bylo to kouzlo nechtěného. Kdo ví, jestli někdo to neudělal, samozřejmě chystalo se dlouho, dlouho dopředu, nebyl v tom záměr, ale pak stačilo, aby někdo, kdo to viděl a věděl, se díval na druhou stranu. Každopádně Rusko tím, co se teď děje, nakonec poškozuje nejvíc samo sebe přichází o zakázky v oblasti raket do budoucna jednoznačně. Nikdo nic už do Ruska nepošle, nikdo nic nepojistí, nikdo Rusku nebude věřit. Rusko se vyšachovává ze všech mezinárodních vědeckých i technických, technologických programů. Krásným příkladem je stanice Gateway. Rusové se do toho programu chtěli moc zapojit po skončení Mezinárodní kosmické stanice. Ale spali se do jednoho místa, které bylo velmi citlivé. Před 30 lety by je každý přijal s otevřenou náručí a řekl, bratři, pojďte, jdeme do toho společně. Teď ne. Oni chtěli dodávat přechodovou komoru pro výstup kosmonautů do otevřeného prostoru. Taková nevinná věc, že ve skafandru ven a dovnitř to je paráda. Ano, ruské přechodové komory jsou kvalitní a skafandry ty jsou na špičkové úrovni, nespochybnuju. Ono se ale dá taky číst jinak, přátelé. Pokud by Rusové dodali přechodovou komoru a skafandry pro gateway, tak pro přistání na měsíci. Myslíte si, že každý kosmonaut se utahl dva skafandry, jeden ruský, jeden americký? Tohle byla snaha Rusů vecpat se do kritické cesty, protože budete šetřit každý gram, že? co si budeme vykládat a vzít sebou další 100 kilový skafandr by nemělo smysl. Jakmile by celá stanice byla navržená na použití ruských skafandrů, tak ty ruské skafandry by pak museli jít i do lunárních modulů. A co pak by za to naši ruští velkorysí přátelé chtěli? Samozřejmě místa v těch lunárních modulech. Proto nikdo nepřistoupil na tuhle ruskou hru, nabídli jim, ano, můžete se podílet, můžete dodat obytný modul, Můžete dodat zásobovací lodě, cokoliv, ale pro Rusko to nebyla dostatečně důstojná pozice. Nedávno se mě dotaz, co třeba spolupráce s Čínou. Čína, Rusy nikdy, nikdy nepustí do kritické cesty. Podívejte se teď na Floridu. Je tam raketa SLS, obří raketa SLS, dobře, že je momentálně dočasně schovaná v hangáru. Nahoře je loď Orion a na té lodi je evropský servisní modul. Kritická část té rakety. Kdyby ten modul nebyl najednou zmizel, Evropa by byla nespolehlivý partner, Evropa by začala Ameriku vydírat, tak celý program amerického návratu lidí na Měsíc má nějakých 10 let spoždění najednou. Ale Evropa je pro Spojené státy důvěryhodným partnerem a dodává moduly, servisní moduly pro kosmickou loď Orion. Tohle Čína nikdy nepřipustí. Nenechá Rusko vstoupit do kritické cesty. Ano, sveze ruského kosmolata na čínskou kosmickou stanici, sveze ruský přístroj na čínskou kosmickou stanici, pošle ruský přístroj na nějaké vědecké družici. Uh může přijmout třeba ruskou kosmickou loď u čínské kosmické stanice, ale nikdy si nenechá nikoho vkročit do kritické cesty. A neplatí to jenom pro Rusko, platí to pro jakékoliv partnera. Čína si buduje svoji vlastní kosmonautiku a nenechá, nepouští do té kritické cesty nikdy nikoho. Takže i ta čínská karta je pro Rusko jednoznačně uzavřená. To, že na, meziná, na stanici Gateway, což vlastně je další krok člověka při zkoumání vesmíru bude to mnohem větší krok, než si dneska dokážeme představit. Není Rusko, tak za to může jen a jen Rusko, tím, že se stalo velmi důvěryhodným partnerem během té, těch posledních let. Na závěr měl jsem kdysi možnost setkat se s kosmonautem Markem Polanským, a ptal jsem se ho právě na smysl té spolupráce. To byly ty léta, které jsem před označil jako klidný. Nám to přišlo, že to strašně vřelo, že se hádají o posádky a o placení a o sojuzi a o progresi a já nevím, o co všechno ještě. A v té době, to bylo v těch nultých letech, já jsem se ho ptal, má ta spolupráce smysl? A on říká něco v duchu, víte, já jsem bývalý vojenský pilot. Já jsem se učil v 80. letech střílet na Rusy. Mě učili střílet na Rusy, střílet na ruský letadla, střílet do Rusu. Najednou já s těma Rusama sedám do kosmických lodí, sedíme v jedné kabině a my na sebe nestřídíme. My se učíme spolupracovat. Jde to strašně stuha. Jsou tam obrovský problémy, domluvice, kultura, technika. Jsou tam ty problémy, ale nám nic jiného nezbývá, než se tu spolupráci učit. A když se to naučíme tam nahoře, tak to můžeme přenést i tady dolů. Zní to možná tak trošku pateticky, naivně, ale myslím si, že ty slova se dají tesat do kamene. Děkuji za pozornost. <klop> <Tak>. <klop>